klasický fotograf na Sahaře. Tomu ver. Čím už jdeš, Jašo? Zapínáme, zdar. Hey, what's up, man? Sup. To co, chlapi? Zapínáte pásy? Zapínáme sup. Pásy. Sup. No, já bych se šel asi jako převlíknout první. A kde jsou všichni? Sup, asi ve skateparku. To je dobré. Sup. Sup. Hej, nemáte zájem o také menší obchod? No tak, na to jsem zvědavej. Konečně někdy nějaký businessman, povídej. Hele, já mám gunu navíc. A jestli no? Byste neviděli lokace etanolu náhodou. Koho? Etanol. Etanol vím. Jo? Jo. Za Glocka? Kdy vůbec tady Glock? 25. 25, jo. S nábojema ještě, máš tam přes... Kolik nábojů? 300. No, tak to bych mohl. To 300 asi jo. To ono už to ví stejně hodně lidí, jako můžu to hodit. Jo? Yes. Máš ho tady? Mám ho tady, toho kluka, z toho náboje. Já ti ho dám. Yes. Jako, žádný UAB, jenom jako, chápeme se jako. Yes, máš na motorce GPSku? Mám GPSku na motorce, no. Tak počkej, hodím to tam. Sedni když tak za mě. Jo. Kam ho dáme chat? Tady to vypadá trošku věrohodně. Vidíš to? Jo, vidím. Dobré. Okej. Okay. Já se tam jedu podívat, jo? Yes. Když tak, kdyby to je, když je to real, tak díky chlapi, pokud není jak, tak mám, tak jsem kokot jenom, jedu. Ne, je to tak tam, jo. Teď jsme tam byli. Jo? Dobré. Okej, okay, yes. Okej, okay, mějte se. Sup. Ty jsi magorka. Mám Glocka, ty nebyle. Kokot, ej, tak to nana. On je úplně blbej, no, teď chill. Nikde ne, vebemo, pojď. Jdi tam. Jo? Jo. Dobrý píčo, ruce. Dělej píčo. Jak mám nastoupit, když jste, já vy... Dělej, pojď, on tě vezme dozadu. Dělej, sedni si dozadu. Mě... Pane, nešlo by to po dobrém. Ne, nešlo. Dělej, nebude druhý. Tak mě vemte. Dobrý, počkej, jdu s tebou. Já se omlouvám. No, dobrý, jdem. Píču. Aby se na špatný místě, kamaráda. Jedem, rychle pryč tady, od nemocnice pryč. Kam jedem? Jeď rovně, já ti řeknu. Berem ho. Bracho, rovnou zastav. Pojď, naskoč. Hej. Kam jdeš? Pojď mezi nás do auta. Pojď, hoď dozadu. Krásně, jedem. To je pravo. Nadra. Ta co, bracho, ještě si nám nic neřek. Pojď tady do rohu jedej. Ne, polož ho, ať chodí sám. Hej, chlape. Umíš mluvit? Jo. Tak si stoupni k stěně. Tak. Co je, chlape? Co? Kam jedeš? Chci se projet. Kam? Chci se projet. Poslouchej, prej nějaký kolista, který tady jezdí, vole, Tour de France, vole, tak se nám sere do biznisu. A vole, posel nám tvoji fotku. Nevím, ale... Já jsem ve měsíci třeba 5 minut, takže jako... 4 minuty prej. Pár minuty a řekli nám, hey, co jsme tu, že se nám nějaký kolista sere do biznisu. Aha. Na tom, na sedmičce. Jede to, že jo, streamuješ v dobrý kvalitě, tak to je dobré. No, já to už tě nejsem. Kde nejsi? No, že já tu už tě nejsem. Jak to, že ne? Nám dali popis. Taky. Mavší... No, tak ale víš, kolik tady lidí vypadí se. Posel nám tvojí fotku. Tak nám dali popis. Oteď se, máš jedničko, zvedni ruce. Cože? Oteď no. Se, zvedni ruce. Nám řekli popis. Knírek, pedoknírek s brátkou. Počkej, já to pošlu na FBI stránku, ať mi řekne jste on. Jestli bude mi IDčko. Ty pičo, má dvoječku, krása. A telefonek? Koho? To jídlo pití jsi mohl nechat. Fakt? To jsem asi mohl, no, ale to by si někdy musel držet zvedlý ruce nahoře.
No, co promiň, že jo? Tak promiň, no. Já už jenom zvednout. Piče. Jakoby, jak řeknu, promiň, no. Víš co? To hoď na tom, to je. No. Promiň. Tak jo. A co ty, Rodriguez, kam jedeš, vole? Projet se. Kam? Prostě, projet, já nevím, prostě projet se. Jenom tak. Jo, projet. Jo. Ok. Se nudím. Ok. Dobré, no. A nič. Ale příště se nám budeme sedět do biznesu, víš co? To nelíbí nám. Pozvěj, příště, jestli se mi budeš dát do biznesu, tak tě kuchnu, vole. Chápeš, vykastru tě, vole, jak tvoji matku. A to my Mexikanci to moc rádi, víš, komu estos. To je jasný, jo, chápu. Dobrý. Vidím, že ty jsi tak, taky ješ... Tolik, dobrý, jedem. To už. Ahoj. Čau. To je někdo. Dobrý, máme na šprháky. Ještě to je nějak moc aut. To mi nezdá. Přemýšlím, jak to udělat. Přesně to jsem věděl, proto jsem říkal, že nemáš ti řídit. Ale já proti seru, ne? Jo, ale já jsem třeba viděl 10 minut předtím, vole, už když jsme sem dojížděli, vole, jak jsem viděl, že jde. Stejně, bude, jakože jezdíte v protisměru. Ty kokot? Dobrý, tak rovnou si výstup. Okamžitě výstup. Dělejte, berte ho, ruce do ludej. Ahoj toho mezi sebe. Dobrý, jedem. Co se na tamto? Sračku. Doprava. A hned doleva. Dobrý, tak doprava, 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 doprava. A doprava hned, tej, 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 tej. A tady to zaboč, doprava. Nice. Dobrý. Dobro, z tebe ještě možná něco bude. Kam jedeš, chlape? Já jsem teďko do banky. Na co? Při bankéř? Pro kartu, pro kartu. Zobni si k tomu autu. Zvedni ruce. Ty ty ry ty ty ry ty. Ty vole, tak vy si děláte všichni kozy? Co já tady, vole, budu otevírat McDonald's, nebo co to je do píči, všichni tady mají jenom žrádlo a vodu. Ty vole, neber mi to, jsem teďkom poprvé ve městě, teď jsem přiletěl, ty vole, kámo. Mě, ještě mi říká píčo, co mám dělat? Budeš mi říkat, co mám dělat? Omlouvám se. A vypadni. Vypadni. Dělej, smys. Dobrý, jedem. Jdeme zelenou, kurva. On nikdo jako nic nemá, vol, arif to. Všichni měli jenom jídlo a vodu. Co? Všichni, já jenom si otevřu Burger King, ty kokot. Ano, máme 17 burgerů a 4 koly a 22 vody. Co děláš? Ten, vole, to jde se tak kos. Kam jdem teďka? Nevím, pojď to projet ještě ten Newton celkově. OK. Projet to, uvidíme, jestli někdo bude. Kam můžu prosím řídit? Jo. Děkuju. Co je, borci? Nechcete koupit nějaké keycardy? Koho? Nechcete koupit nějaké keycards? Dobrý, tak si rovnou vystup. Okamžitě si vystup. Vy si prostě vystup. Půjď, já ty debile. Co? Vy ho má vystoupit, já? Oba dva, oba dva. Oba dva. Dělejte a hned ke stěně. Nemůžu vystoupit, chlapi. Tak počkej. Jo, dobré. Oba ke stěně dělej. Krásně máme auto. To jsou borci, děláte tu fréry. No já co jste chtěli prodávat? Já nedělám akorát tady tenhle poťap, to je prostě magor, no. Nevím, telefon, no. Všechno berte, všechno. To si děláte prdel, že vylítíte do full. Co? Co? Kdo to řekl? Ten vedle mě. To je kterej? Bílá čepice nebo černá? Tady naposled si byl v tady těch ulicích. Tady naposled si byl v tady těch ulicích, je ti to jasný. Který to řekl, bílá nebo černá? Tenhle. Prázdný kapsel. Černá.
Kamo, co meleš, jak já ty píčo? Můžu obodnout? Ne, nemůžeš. Za vás? Ne, nemůžeš. Rozvedni si ruce. Kamo, můžu ty mu... Piče. Oh, tě mají bombu, oh, tě mají bombu. Jako bomb... Počkej. Kamo, prosím tě, uklidni se. Dej si brumíka a klid. Ano, to může bouchnout. Kolik mají tablet, vole. Hej, bracho, můžeš mě už vylutit, nebo já nevím, jakože jestli. Ty jsi to bílo, pojď na stranu kousek. Hej, čepica bílá. No. Pojedeme. Pojď sem na stranu kousek. Lockpicky. Jídlo nebo si nejde, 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 to prosím. Nemám to dělat, když mi lete taky dle hovna. My jsme jenom chtěli prodat něco. No to jo, ale vole, ještě budete mi tady říkat, vole, co vás, co vám můžu vzít a co ne, vole. Tak vy si děláte asi úplný kokot. Kámo, můžeš si to už vzít, kámo? Dobra, čili tě nechám. No, dobrý. No, čau, zmizni. A, no, můžeš hulit. Co je tady? Poslouchej, ty počkej. Co dobrý? Co dobrý? Kámo! Ty s tím zeleným šátkem, drž píču no. Chvíli. Co dobrý? Můžu jít? Kam? Pryč. Kam pryč? Domů sednout si. Všechno si slíkni ze sebe. Dobře, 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 dobře. Hoď to na zem. Vyjete na zem. Vypadni. Vyjedem. Musíš jít auto? Co? Musíš jít auto? Fakt? Chceš auto? Auto. Fakt? Zapnete se pozrám. Tak to si posral, chlapče. Zmrdy, zasranej, píčo. Tak vy jste v píči, čuráci. Vy jste v píči. Tohle auto jsem myslel. No to tady je krásně, no. Ty píče dvě bomby, tak to beru nahned, vole, bombovej. Píčo. No tak počkej, rovno zajte někde doleva, ať nás hlavně nechytí, ty k tomu se sejvnout jako koko toto. Teď máme, vole, strašně moc věcí, máme nějaký dvě bomby, vole, máme nějaký tablet a takovýhle, vole. Zajít do té ulice normálně, jak to, jak v ní bydlej. Potřebujeme, aby stal Fatman, vole. Hej, zelenáčí, napiš Fatmanovi, ať stane. Hele, už. Co už? Yes. Co už? Jedeme do hudu, jo? No way. Já... Kamo, ty dnešní děti, to je v piči, oni prostě neví, co je RP. Hej, what's up? Poslouchej, multimilionáři dorazili jich. Na covid a budeš pal. Hej, poslouchej, mám ti pento bombu. Co, vole? Mám dvě bomby. Ty jsi šterák? Poslouchej, mám dvě bomby, chápeš? My jsme tady... Teď jsme ojebali nějakého borce, máme nějaký tablet a máme dvě bomby. Mám... toto. Zadarmo. Jako, ty píčo, to už jsi sehnal ganu, vole. 73 nabiju k tomu, jo. To kde jsi sehnal ganu? Řekl jsem borcovi, že někde je meťák. Ale kde je to, nevím. Jo? Prostě já nevím. Prostě chtěl nějakou lokaci meťáku, říkám, jo, to vím. Říkám, hodím ti to do GPSky, tak mi hoď zatím tu zbraň. Hodil mi zbraň, vydal jsem random GPSku. On se za ní nechtěl ověřit nic. Ne? To ti jebe, ne? Prostě totální ojeb. Teď jsme ojebali týpky, vole, od nějaký dvě bomby, vole, ale my nemáme nikam kam to dát, chápeš? Já mám 4 monitory po kapsách. Takže jestli máte nějaký sklad, vole, tak vám to dáme. Kamu, když zajdeš na motel, víš jak je motel na... Ne, nechci s tím jet, nechci tam jet. Vy tady nemáte žádný sklad? Ne, vole. Si děláš píču? Bacha,
Benga je ten. Všech stojí za náma, Bengo. A tady druhý a třetí, nádhera. Krása. Tak pojďme, nájezdy. Vytlačíme je, vytlačíme. Doufám, že někdo začne chytat mě, vole. Pojďte, jedem do piče. Jedem do zády.